Ahoj, děti, jsme na straně 11 a budeme pokračovat druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Výborně, přečetli jste. Porovnej pomocí matematických symbolů. Menší, větší, rovná se. No a vysvětlení to můžeme provést tady pomocí animace tak budeme porovnávat. Je zde porovnávací diagram a na obou stranách nám přibývají stejným. Stejně rychlé desítkové sloupečky a máme 100 na obou stranách, ale pozor, na pravé straně nám dvě desítky ubyly, takže na levé straně je 100, na pravé je 80, 100 je více než 80. Další porovnání 10, 20, 30, 40, 50, 60. 70 na obou stranách, ale nic se neděje, takže je stejně na obou stranách 70 rovná se 70. A budeme zde mít ještě jedno porovnání 10, 20, 30, 30. A co dál? Na pravé straně nám desítky ještě přibývají a já jsem je zapomněl počítat. Tohle vypadá na 90, ano. No a proto je na levé straně méně. 30 je menší než 90. Takže to byla ukázka. No a já si myslím, že podle téhleté ukázky dokážete doplnit i tady ta dvě porovnání. Prosím, to udělejte hned, protože to jste viděli. Výborně, takže 70 rovná se 70, 30 je méně než 90. To si myslím, že máme 100% dobře, svítíme zeleně, no a ještě si to trochu procvičíme. Takže, kolik je na levé straně? Já si myslím, že tak 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. No a na první pohled je to více než ta levá strana, kde je 60, takže 60. Výborně, jedeme dál. Tak, co doplním sem? Jsou zde tři desítky, takže 30. Vidíte, že je to menší než 60. Je to mé 30, je méně než 60. Tak, jedeme na další. Juj, kolik tady je? 60 nebo 70? Kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 desítek. Tak, a kdybych chtěl dát zrovna tady číslo 40, hm, nebude mi to tam držet. Musím dát nejdříve matematický symbol, a ten je větší. 70 je více než 40. Rozumíte? Já si myslím, že ano, takže se můžete pustit do třetího cvičení. Za chvíli se sejdeme.